Krásný večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, mý drazí slované. Moc vás tady s hartíkem po boku vítáme u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv. A pevně věřím, přátelé, že jste měli úspěšný den, že se vám všem moc dařilo a jdeme na zprávy. No tak jak to Rusko už končí a krachuje na kolenou a úplně vyřízený, tak shodou okolností ruská armáda vstoupila do Torecku, kompletně ta torecká oblast, začínají to obkličovat, to znamená po té, co mají Vůhledár, tak jdou dál. Když se člověk podívá na ty mapy, tak musím teda říct, že to je poměrně masakr a postupuje se velice rychle. Je pravda, že jsou tam ztráty, ale ty jsou na obou stranách barikády, to bohužel k válce patří. To je taky jeden z důvodů, proč mi to vadí, protože umírají zbytečně lidé a já to znovu zopakuji, přátelé. Ani metr čtvereční nestojí za lidský život vůbec prostě. Takže doufám, že brzo dojde k mírovým jednáním, ale zatím to na to nevypadá, a to si za chvilku ještě řekneme. KLDR pošle na pomoc Rusku vojáky. No to KLDR má spousty vojáků, momentálně jim v podstatě nic nehrozí. Oni sice občas řeknou, že napadnou Jižní Koreu, ale to říkají od roku 1953 a v podstatě to ještě nikdy neudělali, kromě těch fekálí a balónků a já nevím čeho všeho. Takže jako bál bych se. Jako severokorejský voják je velmi odhodlaný voják, takže oni už tam jsou. Jsou tam, pokud se nemýlím, dva že není prapory, což teda není vůbec málo vojáků, a dokonce je tam jedna rota z Japonska. Na to jsem koukal úplně jak blázen, a než jsem si myslel, že jsou teda na straně Ukrajiny bojující, ale nikoliv, a jsou přímo u Kadyrovců. To mě také docela překvapilo. No nic, přátelé, jdeme dál. Lidé se necítí v Praze bezpečně, mají strach z dopravy. No to se jim nedivím, protože tak jako vyletěl dredatý z ministerstva, by měl vyletět první náměstek lékař Houba Hřib. <laughs> ten by měl letět opravdu jak na midlený blesk, protože ten, co tam předvádí, to je něco naprosto neskutečného. A jako dojezdíte do Prahy, to je fakt vonervy, to se nedá, takže ten člověk je vidět, že v té pirátské straně, tam je jich více, tam je líheň takovýchto lidí. Já vám občas dávám některé ty zprávy do šortu z TikToku, abyste se také pobavili, tak se dneska podívejte, to se opravdu zasmějete, a to vám tam opravdu dává jenom ten výkvět toho nejlepšího, jinak to člověk žasné, jak jsou někteří lidé úplně zblblí, zaslepený tou propagandou a věří všemu, co se, tam, co se, tam, říká. No, už nás straší. Tady jste mnozí psali o tom, že určitě bude znova nějaká varianta covidu nebo opičí chřipky a kde si, tak prý je přes tisíc nakažených denně a začíná to být prý velký problém. Tak to je jenom otázka času, než to zase začneme mít náhubky a tak dále, tak jsem zvědavý, co s tím lidé, Budou dělat. Jinak Fico varuje před třetí světovou válkou, řekl, co by jí podle něj mohlo rozpoutat. No tak Robert Fico, musím říct, že je celkem dobrým prognostikem, ač to není jeho obor. Na druhou stranu Robert Fico to umí výborně hrát na všechny strany. To by byl diplomat. Takhle se dělá diplomacie. Já jsem na něj zvědavý, jestli pojede příští rok do Moskvy protože je pozván, pokud jsou má informace správné, a 80-leté výročí by se mělo oslavit. Chtějí jenom žít stejně jako my. Prezident Světové banky varuje před 800 miliony uprchlíků, čekajících na to, jak budou moci do Evropy a jiných států. No umíte si představit, že by sem přišlo 800 milionů inženýrů, lékařů? a tak dále. No, já si to ani představovat nechci. Mně stačí to, co vymysleli v Německu, že mají nedostatek řidičů autobusů, takže tam přijde z nebo odkaď 250 tisíc těchto těch řidičů. To bude krásný, přátelé. Ne jako opravdu, my jdeme tím správným směrem zpátky ní krok. Z Trumpova syna se stává politická síla, s níž je třeba počítat. Tak to si myslím úplně od začátku. Je to jeho nejstarší syn, Donald Trump, mladší. A ten údajně vnukl otci myšlenku, aby si za kandidáta na víceprezidenta vybral jeho blízkého přítele Pance. No to tak je. To je jako jasná věc. To zase objevili Ameriku našem mainstreamu. Každopádně, jak jsem říkal dneska na kávě s Vojtěchem, mě velmi zaujal Elon Musk a jeho vystoupení u Trakra, kde prohlásil několik jako dost zajímavých tézí a jedna z nich, která se mně teda osobně jako líbila nejvíce, je ta s tím Epsteinem, až přijdou s těmi jmény, že tam mezi nimi je i Bill Gates a tak dále. Jde o ty uchylárny. Nebudu to tady více rozvádět, přátelé, aby to taky nemuselo YouTube úplně zkousnout. Já myslím, že si to všichni doplníte. Investiční příležitost století. Indie míří mezi globální ekonomickou špičku. Tak, to si tady také povídáme prakticky celou dobu. Vůbec nepodceňuji Indii. Naopak vidím její obrovský vliv například ve Spojeném království, kde by bez Indů už se dneska absolutně neobešly. To je Celkem známá věc. Oni teď poměrně dost jdou do IT technologií a obnovitelných zdrojů a tak dále. Takže věřím tomu, že Indie rozhodně patří mezi silné ekonomiky světa. Nemusíme ani tak daleko přátelé, stačí se podívat na některé naše podniky, které tady byly 100 let, 120 let a dneska vyrábí v Indii určitě vás napadne, které nezaměstnanost mírně stoupla 39%, tak to není žádná tragédie, na druhou stranu mám varovný prst, protože jakmile stoupá nezaměstnanost když takhle plíživě, tak to nikdy jako neukázalo nic dobrého. Naposledy 4,3 byla v roce 2021, tak logicky, to jsme si tady způsobili covidismus a viděli jsme, jaké to pak mělo následky. Tak, přátelé, jdeme dál. Mě tady něco skočilo. Dobrý, už to mám zpátky. Ukrajinci těsně před pádem v Uhledaru vyhodili šéfa brigády, která ho přes dva roky bránila. No, tak, tak to má být. Tak se to tam dělá teď na Ukrajině. Já myslím, že pláčou po tom, co tam vyhodili zálužného a zajímá mě, kam to dotáhne Budanov. Já jsem si všiml, že on byl znovu povýšen, že generál poručí, takže bude brzo armádní generál. Nevím, jestli mají maršála, to jsem ani nezišťoval a v podstatě mi to jedno. Ale Budanov podle mě hraje velkou hru a velkou roli i v případném převratu. On se tváří jako největší kámoš Vladimira Zelenského, ale je to takový ten typický jidaš, Když se na něj podíváte, přátelé, vidíte? Artíko, co ty si o tom myslíš, ty kluku chlupatej? Máme pravdu? Je to tak. Nizozemští policisté odmítají střežit židovské památky. Prý mají morální dilema. No tak se stačí podívat na to složení, ne? Těch policistů. Tak to je ta integrace, přátelé. Ta se nám povedla. Ta je opravdu krásná. Velitel ukrajinských obránců v Vldaru se zřejmě zastřelil. Muži mu prý utekli z obrané linie. No tak tomu není co dodat. BIS ho nasadila na kauzu v Rbětice, teď ho podezírají, že je ruský agent. <laughs> a francouzi by chtěli zlomit rozhodnutí vlády České republiky a místo korejců stavět reaktory sami. Tak kdo by nechtěl? Ne? A tady to se mi moc líbí, co řekl guvernér Michl, Národní banky naší. Banky mají výbornou marži. Měli by dát dolů hypotéky. Tak o tom až potom. Přátelé, tam je to jasný, ne. Ty to je zlodějná prvotřídní. Ty to je potřeba nás držet pod krkem. A dluhy, to je nejlepší, co může být. A když to dokážu držet takhle vysoko, tak se není o čem bavit. Americká viceprezidentka Kamala Harris prohlásila, že se v případě svého zvolení prezidentkou nesejde s ruským vůdcem Vladimírem Putinem bez účasti zástupce Ukrajiny. To je statečná žena. A pak mě rozchechtalo, že Putin nechal zbourat své sídlo v Soči. Bojí se ukrajinských dronů, tvrdí list. Pravda. No tak. Ukrajinská pravda. Tak to musí být pravda, přátelé. Musíme mít dobrou náladu, že ty zprávy jsou jinak na podělání, to si řekněme otevřeně. Já vám všem přeji, ať máte krásný zbytek večera, co vám všem moc daří. A nezapomeňte se dívat no 20.05, budeme tam hovořit s Václavem na svobodném slově, svobodný signál Vojty a Vaška, o tom, jaký byl sraz a tak dále. Mějte se krásně, přátelé.